Hezký den, vážení přátelé, vítáme vás na webu životbezhranic.cz a dnes vám přinášíme nový článek s názvem Jak spolu souvisí vibrace zákona přitažlivosti a mozkové vlny. V poslední době se často setkávám s tvrzením některých koučů osobního rozvoje, že vibrace mozkových vln souvisí s vibracemi, na které odpovídá zákon přitažlivosti. Samozřejmě, že spolu tyto vzdálené věci souvisí. Jen je to poněkud jiným způsobem, než kterým to koučují. Předně je potřeba ujasnit, co jsou to vibrace mozkových vln a co je zákon přitažlivosti a k němu vztahové vibrace. Co je zákon přitažlivosti, není jednoduché vysvětlit. V několika málo větách. Tento zákon v podstatě vyjadřuje to, že se stejné vibrace navzájem přitahují a rezonují spolu. Odkud také pramení pojem zákon rezonance. Jednoduše se dá rezonováním stejných vibrací přiblížit asi takto. Když rozezníte struny nějakého nástroje, tak určité části tohoto nástroje rezonují s vibrací, jakou ty struny mají. Když je nástroj kvalitní, rezonování nástroje zesiluje zvuk strun. Dá se také říci, že zvuk struny rezonuje s nástrojem a vibrace nástroje ty zvuky strun zesilují. A zákon přitažlivosti je takovým nástrojem života, kde mohou všechny vibrace rezonovat a zesilovat se. Vnějšímu pozorovateli to pak připadá, jako by nějaká vibrace jedince, tedy struny, přitahovala vibrace života. Jakoby vibrace jedince rezonovaly s nástrojem života. Co jsou to ty vibrace? Drtivá většina z nás si určitě vzpomene, že jsme se ve fyzice učili o světle a o tom, jak vzniká duha. Možná si také vzpomenete, že to souvisí s vlnovou délkou světla. A právě počet těchto vlnových délek vložených do jedné sekundy vyjadřuje frekvenci neboli velikost vibrace. Čím vyšší frekvence, tím vyšší vibrace. A teď k těm mozkovým vlnám. V současnosti se hodně mluví o různých stavech vědomí. To souvisí s těmi mozkovými vlnami. Když lékaři v polovině minulého století studovali spánek člověka, všimli si, že záznam EEG vykazuje zvláštní ustálené cykly mozkových vln se specifickou frekvencí. Na základě tohoto pozorování přiřadili tyto specifické vlny k různým fázím spánkového cyklu. Zjednodušeně se pak hovoří o beta, alfa, delta a theta vlnách. My ezoterici jsme pak tyto označení převzali jako stavy vědomí. Rozumějí například stav vědomí alfa, stav beta a podobně. Jestliže vás tento článek zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.